Dámy a pánové, dá se žít ve vztahu a přitom žít bez očekávání? Dá se žít ve vztahu a přitom žít s vědomím, něco mi chybí? Dá nebo nedá? Je třeba bořit vztahy jenom proto, že mám očekávání, které se mi neplní? A je to vůbec celé nastavené tak, že ten druhý mi má mé očekávání splnit? A pokud mi ho nesplní, tak tento vztah je pro mne ten nesprávný a já potřebuju jiný, anebo žádný, protože i žádný by bylo lepší, než žít s tím, že něco nedostávám. V tomto měsíci dubnu se s tímto tématem hodně setkávám mezi vámi, mými zákazníky, protože, jak jsme říkali dopředu, Venuše a Saturn jsou ve vzájemném napětí, v takzvaném kvadrátu. A veškeré téma deficitů se hodně ukazuje. V podstatě se ukazuje i téma strachu. Ze vztahu, strachu z lásky, strachu z otevření své citlivosti a zranitelnosti. Ono to vůbec nevadí, protože vývoj jde i tímto způsobem kupředu. Já vám ukážu příklad. Příklad toho, jakým způsobem partnerská astrologie pomáhá dvěma lidem rozumět svým pocitům. Každý z vás má ve svém horoskopu někde měsíc. Měsíc. Dejme tomu, že ho máte na 23 stupních. Dejme tomu, že vám přes něj přechází Uran. Stalo se to příteli mé dobré známé. Uran na nebi rovněž na 23 stupních. Jo? A tento astrologický vliv má ten účinek, že člověk najednou necítí své pocity. Přesně řečeno, pocity se mu otevírají úplně všechny a on je z nich natolik jako zahlcený, že se před nimi zavře, protože není schopen je vyhodnotit, zpracovat, reagovat, prostě nic. Jo? Toto je vliv, který je emočně v podstatě paralyzující. A může se to potkat tak, že přítelkyně muže, který prochází zrovna tímto stádiem vývojovým, je tak trochu princezna, to je v pořádku. Ženy býváte princezny, v jejím horoskopu bude konjunkce Slunce Venuše, jinými slovy, tato žena je zvyklá na přítomnost lásky, na její projevy, na verbální, neverbální vyjádření lásky a najednou vidí, že s tím mužem se něco děje. A ona je znejištěná, co to znamená, s tím se něco děje, co když chce odejít. A tak se ho zeptá, hele, miluješ mě? A on ve své v podstatě bezbrané nevinnosti jí odpoví, a já ti to zrovna v tomhle období nedokážu říct. Jo, zrovna teď mám období, kdy ti to nedokážu říct, že tě miluju. Na straně té ženy se mohou pravděpodobně se rozeběhnout obranné mechanismy. On mi to nemůže říct. Jinými slovy, on mi říká, že mě nemiluje. Takže já mám být ve vztahu, kde on mě nemiluje. No ale to je konec. Já nemůžu žít ve vztahu, ve kterém mě partner nemiluje. Jo, to, ta složka nás, obraná složka nás, které říkáme ego, ta tu prostě je.
a my to nedokážeme jakoby se snadností překonat. Tak ty to takhle máš teďka. Tak to nevadí, až to budeš mít jinak, tak mi řekneš, jo? Proč vám o tom mluvím? Protože toto se mezi lidmi prostě stává. Jo? On jí to nemusel takhle zahrát. On jí mohl říct, ale to ví, že tě miluje. Jo? Ale v té chvíli on by lhal a nastavoval by jako novou normu lžu své přítelkyni, říkám jí to, co chce slyšet, i když je moje vnitřní skutečnost momentálně odlišná. Co je správně? Těžký, vidíte. Partnerská astrologie je v tomhle fantastická, protože dokáže věci pojmenovat. A jakmile jsou pojmenované, ztrácejí ze své dramatičnosti. Jo? Tato mladá žena mi zavolala, popsala mi situaci, říká mi, hele, tohle se děje. A on to tam teďka má. A i kdyby žil s úplně jinou libovolnou ženou, prostě, tak by to tam měl. Ono to nesouvisí s tebou. To je jeho proces a ten proces tam v podstatě musel přijít. A ten proces trvá od někdy do někdy a pro tebe je to nové umět tohle přijmout. Umět se k tomu postavit. Dámy a pánové, a proto dělám astrologii tak rád. Každý den. Blíží se květen a od 1. do 30. května natáčím opět v Řecku nový videokurs partnerské astrologie postavený úplně novým způsobem, protože vztahy se vyvíjejí, vztahy se mění. Natočil jsem před 5 lety hodně hezký kurz třídenní partnerské astrologie, ale vidím, že třeba už se posunout zase o kus dál. Budu jej prodávat přes Vím víc. Ta cena tam bude někde mezi 5-6 tisíci. Pokud by pro vás bylo ale už nyní zajímavé tento nový videokurs získat za 50% ceny. Dámy a pánové, máte možnost. Navíc vám velmi rád na úvod, na vstup do tématu pošlu onen původní videokurs z roku 2012, se kterým se vydatně zabavíte, protože jsou to 3 dny plné teorie, příkladů, otázek, odpovědí s akcentem zejména na kompozitní horoskop, součtový horoskop, kde ze 2 horoskopů muže a ženy se vytvoří horoskop 3., ve kterém je vidět vztah, což je úplně nádherné. Cenu 50%, reálně je to 2500 korun, já vám ale poskytnu pouze během měsíce dubna, potom už ne. A pošlu vám ten původní kurz jako link, ze kterého vy si ten třídenní videokurs stáhnete. A ten nový videokurs, který bude podstatně podrobnější, rozsáhlejší a hlavně bude reagovat na téma svoboda ve vztahu, být ve vztahu, milovat a zároveň se cítit svobodný, to velmi naléhavé téma, je to velmi patrné ve skoro všech mých klientských konzultacích, tak tento kurz budu rozesílat ve první půlce června letošního roku 2017. Děkuju vám, že se díváte. Kdo máte chuť, můžete si jej objednat přes Facebook, přes mail, přes mé mobilní číslo. Děkuju vám, že mne doprovázíte. Já vás doprovázím velmi rád. Ať se vám daří. Tonda Baudyš.